zkusíme Kajkas. Music úplně se vypnem. Jo, hrál jsem to už hodněkrát, takže se nedivte. No a jsem v tom noob. Bez srandy jsem v tom noob. No vidíte, třeba teď. Ale to nevadí. Jdeme. Každý si někdy učil, že? I já jsem se někdy učil, no. Mě to nebaví, no, můžem zkusit. Elektrodynamics to má dobrou hudbu, ale vy byste mě pak neslyšeli. Já vám schválně ukážu, jak byste neslyšeli. Možná jo, ale já nevím. Myslíte mě? Nevím, asi ne, že? No dobrý, takže tak to nějak to vypadá, ale to je jedno, nevadí. Každý si poradí. No, dobrý, tak elektrodynamics. Dobré. To tam je tak skryté, že to nejde poznat. Fakt nejde. Nejde to poznat. Elektrodynamics. Doufám, že mě slyšíte. Nerad bych to přetáčel. Nevadí. No, jedu. No dobrý, tak zkusíme. Musím zkusit Fine Church Dash. To má taky dobrou hudbu, ale byste mě zase neslyšeli. Tak pak jak, což je pravděpodobně ne teď, tak vám pustím tu hudbu. Doufám, že jste si užili. Já docela, jo. Doufám, že to vypnuté. Musím zkusit Dash. Dash. To má taky dobrou hudbu, to vám taky můžu pustit. Zase. No pustit, prostě ukázat. No vidíte, jak jsem v tom blbej. Tak je to můžu zkusit ještě. Jestli budeme ještě na online. Na nějaký, to může být nějaký dobrý. Trending, easy. Tidal wave out of 5. Ježiši, like musím dát. To je super. No. Free ship. Co to je? Nevím. Co to je za hra? Wave, můžeme zkusit Tidal Wave. To jste slyšeli asi. Nebo Orbit. To taky mohla slyšet Orbit. Nemyslím tu zvíkačku. Orbit. Asi nic. Vidím. Zkusím do trending.
To je hrozné. Jdeš auto. Co to je? Tak to nedám. Co to je? Já nevím, co to je za level. Co to je za level, sakra? Nevím, je to. Uvidím, jestli tam je ta hudba. Tak jste to viděli. No dobrý, takže toto by mohlo být asi... No, jo, dělal jsem si nějaký level, pokud byste se ptali. Very hard level. Ano, velmi těžký. Protože ho jedinej. Já to nedokážu dohrát, je to jednoduché jediný. Já to nedokážu dohrát, takže jsem blbej. Chápete, ne? Že? Tak, tohle by mohlo být pro dnešní video vše. Já doufám, že jste si ho užili a zatím čau.